Takže ahoj všichni, jelikož jsme dneska dali neskutečných 340 673 odběratel, tak jsem se rozhodl natočit my daily routine, takže jdeme na to! Ráno si obecně přistanu, abych stihl svůj první story na Instagramu. Je důležité, aby fanoušci věděli, že taky vstávám brzo, abych měl produktivní den. Jelikož toho nemám tolik na práci, tak si potom většinou lehnu na takovou půl až 3-4-5 hodinek. Poslední dobou jsem na sebe fakt hrdý, jak brzo vstávám. Nechápu, jak se mi to daří. Samozřejmě si vyčistím zuby, ranní, teda dopolední hygiena je velice důležitá. Následně si pomalu jistě připravím kávu, no a vrhnu se na vaření. Je velice důležité jíst zdravě a hlavně pravidelně každý den. Proto si dneska uděláme vajíčka s trochu zeleniny po boku. Vajíčka jsou skvělé, hlavně pro bílkoviny, které obsahují. No a zelenina je prostě zelenina a vypadá to zdravě. Samozřejmě je rozmícháme na pánvičku, dáme tam kapku olivového oleje. Následně celou věc můžeme trochu ozdobit, aby to vypadalo ke světu. Samozřejmě všechno dám na Instastory. Dneska zdravě, dvojtečka D. Ty vole, kdo by takový sračky žral? Jakmile do oběd vám, tak hodím další fotku na Instač, tentokrát z fitka, abych si držel svůj image, víte jak to je. Je obecně dobré si ve fitku předfotit alespoň tak 15 až 20 fotek, ať tam zbytečně nelezete každý den. Těch 5 minut do fitka je spoustu času, co můžete využít v produktivitě. Pak si ve spěchu začnu rychle plánovat, co všechno dneska musím udělat, je toho strašně moc, ale ne, počkat, není, vlastně, já jsem youtuber. Takže si jdu většinou lehnout na takových pár minut až hodinek, většinou okolo 5. Po krásným odpoledním šlofíku si dám další kávu a začnu připravovat nutné procesy k natáčení. K rituálu je potřeba 7 svíček a fotka. A teď hurá natáčení! No a po natáčení si většinou vyčistím zuby, dám si čas od času sprchu a potom si jdu lehnout, abych začal můj den odznova. Takže dobrou noc! Ptala. Páni! Ne! Behind the scenes, ty vole. Kamu, proč to... Ne. Můžeš mi se ty, co jsi udělal? Ještě jednou. Počkej. To se nevím. Ta pasta je fakt hrůzná. A bude černá, když je tady to tady. To je normální. Pro všechny, co nevíte, tak tohle pasta, co dostal Aus, nějakou naturel pastu. Ze Sri Lanky. A proč je černá? Ne, neskoušej to, prosím vás, jo, je to, zabíjí to lidi, normálně, 0 z 10. Co kameruješ? Ne, nic jsem tady nerozesypal, vypni to, že ho jsme podle plánu. Tady ještě, tam, ne. Tam, všude, kámo. Bych chtěl fakt něco zdravýho, kámo. Behind the scenes. Vybíráme něco dobrýho na oběd, vůbec co tady nemáme, máme tady samý nezdravý věci, pomoc.